Čus, čus, vítám vás tady na streamu. Dneska je tu se mnou Fantos, ahoj Fantosy. Čus, čus. A dneska se zahrajeme opět na Flex Games jako každý stream. A nevím, jakou minihru, jestli Fantos nějakou má, kterou by si chtěl zahrát. Já bych si zahrál na začátek The Bridge. Tak to si zahrajeme. Tak jo, hra. PG Gamies. Ty prosím tě, pokud budeš spamovat e-mail info@flexgames.net, tak budeš permanentně zabanovan na naše e-maily, budeš permanentně zabanovan na náš infopanel a budeš permanentně zablokovan na náš Minecraft server. A nebudeš mít nárok na unban. A to se mi ještě platí pro TeamSpeak. Takže prosím, nezneužívej naše služby, děkuju. Tak, jdeme do Bridge. Bridge 4. Bez kitu, jo? Tak s kitem. Ne, bez kitu dáme tak dneska. Okay, okay. A mapa? Mapa... Aqua. Desert. Tak no, desert. Aqua, no. No tak Aqua. Čouhanýsku. Kámo, já jsem spadnul. Ježíš, uklidni se. To vůbec není vtipný, kámo, ale... Ha, pěkně. Čau vojáku, čau maty. Tak kámo, tak jsi hajzl. Ty vole, kámo. Ty jde jak povedlo, kámo. Ty vole, debilní díra. Ne, už ještě mi... Kámo. Yes! Kámo. Jak nemám ty mody, tak nevím, jestli jsi tam zůstal nebo ne. Já jak nemám ten kit, tak to je strašný. No. Dáš link na tvůj pack asi ne, nevím. Jde najít na internetu. Určitě, někde jo. Je to ten 12k pack, nebo to? Kámo, tak ale už to netroll, vole. Nebuď okay. Kid, nebuď ganzen. Kámo, to f... Kámo, jsem tě zabil. Jo, zabil. Tak to jak? Nevím. Takže jsem frajer. Kámo, já jsem se savenul. A? Kecám. Kámo, bez toho kitu je to mega hard, ale. No ne, asi. WTF, kámo, kouky se, já tě nechám, jo, a kouky. Kompromis. Kámo, tak jsi hajzl, ale už ty vole. Vyser se na to, co jen to prohraješ. Kámo, tak ale bez toho kitu to fakt jakože nejde. Proč jsem si ho nezvolil? Tak kam to bylo o setinu, ty vole, ne, tak o 2 sekundy, no. Zase jsem se sejmenil o tam tu fensku, kam. Pěkně. Mě to seklo. Zdar, čau, Valenťáku.
Čau, Valentiánku, zdravím. Čau, Donej, Fantosku. Čau, zašel na server. Čau, nezašel bys na server. Kámo, mám jí za 20 na nějaký random server, Gravoj.eu. Asi ne, ne. Ne, ne. To jsme prodělali docela dost, tak to nemůžem dovolit. X-Retired, čau, vítám tě na streamu. Kámo. Já nespadnu do vojdu, tak ty už tam budeš, no jasný. Kámo, easy, poslední gólek pěkně a krásná výhra. Jinak proběhl takovej menší update na Flex Games. Update je ohledně toho. Ohledně útoku. Máme tam novej antibot, který jsme vytvořili společně s Fantosem. Mělo by to teďka opravdu chránit o něco víc než předtím, tak snad to tak bude a teď Fantos dá gól a bude to 4-4, přesně tak. Kámo, kurva, já jsem spadnul. No tak, pojdi, kámo, 39 korun poslal. Mě to obvě rozhodil, tak jsem spadl do hodiny. No mě taky, ale. Proto jsem tě nechal. Kámo, já jsem teba, pojď. Pěkně. Kecám. Tak ty jsi vážně, kámo, já jsem kurtom spadl do vojdu. Kámo, easy goal. Je tam. No tak, easy. To bylo celkem vyrovnaný, díky. No jo, jasně, jasně. No, říkám dobrá hra. Jo, to určitě, určitě. Tak. Ha, pěkně. Aha. Tam dal přidaná antibot ochrana. Tak snad bude fungovat. Jinak je tady zrušený momentálně ověřením pro Origa. Takže Origa se momentálně musí přihlašovat. Je to z důvodu ty antibot ochrany. Protože jsme tam udělali pár věcí, které by pak nefungovaly, kdyby tady bylo to Origo. Protože když se napojíte na server, tak to poprvé ověří celý váš účet, projde to všechno, jestli nemáte nějakou IP adresu jinou a podobné věci. A potom vás to teprve teleportne. Ale víc informací k tomu tady říkat nebudu, to jsem vám řekl úplně ten základ, co ten plugin jakože dělá, nebo ten systém. A tak se to trošku ochrání. Mm-hmm. Ten banjí systém, no dobrý. Co si teda dáme? Co chce? Kam mám chuť na miniany. Tak dáme. A nebo oni chtějí ten Gravoid, ale nevím, moc se mě tam nechce, moc mě to ještě nenalákalo. Běž na ten server, vypadá to docela dobře. Nenalákalo mě to, ještě jdeme něco hrát, jdeme miniany. Takže dáme si miniany číslo 2. Mhm. A tým blue, a red. Blue. Mapu mushrooms, třeba. Dej třeba mushrooms, kámo. Mhm. No tady stejně jiná není. To je kámo hlasování úplně brutální. Jedna mapa tady. Čau Hanisi, vítám tě tady. Jo Hanisi, vítám tě tady. Jo Hanisi, vítám tě tady po druhý. Víš, že se obnovili LVčka, co to je? LVčka. Vojáku, jestli jsi do týmu, musíš počkat, až to bude startovat. Až to startne, jak se pak jde napojit. Jako helper. Legends War. To je co? To je to, co měl ten? Big E? Nebo to není ono? Fantasy. Ne, on tady není. Co je Fantasy Legends War? To je to, co měl Big E? Tak Fantos mě prostě neodpoví. Jo, mám čekat. Ano. No? Co je Legends War? To je to, co má, no. Měl Big E? Jo, měl to Big E, no. A to se vyplo, jo? A to jo, se vyplo nedávno, ne? Mhm. Tak už to prej už to zběží, nebo co? Kolpan tam je hlavák. Dovolil bych se zasmál. Kolpan hlavní helper, Zajímavý. Tak třeba může být dobrý, vy. Přesně jako. Nemůžeme nějak, nebyli jsme tam, nemůžeme nějak říkat. Ale Kolpan taky nebyl dlouho farming týmu, tak
zase nemůžeš, tak nemůžem takhle soudit. No, to zase no. No, naposledy, když jsem ho viděl, tak byl youtuber tady. Pak mu byl zrušen za nevhodné chování na Jump League. Nebo ne? Byl jo, to on, ne? Bylo to, jo, jo, jo. Já už to mám zmatek, jak toho je tady plno, a furt se něco řeší. Nechci nic zakřiknout, ale zatím to funguje krásně. Jako jo, no, to zatím. Ale nechci nic zakřiknout. No, klepu. Tak já taky. Co jsou Hugine, jak se máš, mám se dobře. Zatím. Kámo, oni slibují ochotný admin tým, no potom se zeptáš na něco Kolpana, musím říct ochoťák jak něco. Třeba se stalo jenom tobě. Už máš jenom ty nějakou zkušenost. Ostatní třeba takovou zkušenost mít nebudou. Máš kolik levelů vždycky na začátek? Kolem 15. Mhm. Já si pak většinou naenchantuju sharp 1 nebo sharp 2 a pospoju to. Mhm. Se mi zrovna nedaří teda, ale... Darkness 2 dobrý hned na začátek. Já vůbec, Knockback 1. Tam o Sharp 2 a Sharp 1 potřebu. To tady zrovna není. Tak jsem u FI 1. Je tady, Sharp 1. Takže Sharp 1 a... Sharp 2 a Sharp 3 a ještě Knockback. Nemůžu, nemám levely. Okej, okay. Mi stačí. Jdem změnit kit, půjdem rushovat. Co jak je good? Jaký máš názor na Mindbreak, mentovo server, vůbec nevím co to je. Taky vůbec. Lalo is good, čau, vítám tě tady. Ale ono tam je pouze zálož ze starých level. A nic nového jakože. Nehrál jsem tam, nevím co tam měli, nemůžu taky posoudit. Já lidi na žádných těchto serverech jsem nehrál. A ten Mindbreak to já slyším poprvé. Já menta nějak nesleduju. Já menta si třeba pustím, když streamuje na tom, na Facebooku. Třeba tu 5M nebo tu Forzu. Co ten někdy jen pustím třeba 5 minut. Kámo, jako ty meče, to je jako... No, já jdu vrchem. Já jsem šel teda taky, no. Radši. Tak radši já, no. Tak než to mít v inventáři. Kámo, ani jeden server neznám Extreme Play, co to je. Vůbec neznám žádný tyhle servery. Já znám PvP Money. Znám Basic Land. More Land. To je asi všechno. A Flex Games. Jak asi, jak to, jak nechodím na ty servery, tak vůbec nevím. Mhm. A teď ten Gravoid. A Gravoid... Gravoid, to jsem dělal si myslím, že i menu serverový tam chtěli, jestli to je ono. Gravoid.eu. Si myslím, že to je ono. Já vůbec nevím. Tak jak mě to hodí tam plno na ty maily, tak nevím, ale... Tam ještě teď chtějí něco upravit v tom menu, jestli to je ten server. Kámo, tak jdem něco zničit, ne? Mhm. Ty máš trupáč? Mám, F1. To já nemám. To já nevadí. Já tak jdu za tebou. Zbereš ty česky nahoře, na tom ne. Stromu. Co tam je? To už šarpne z dvojka, ne? Proč tam měla... stromu? Tak houběj. Nebo na střeše. Kam tak to je docela rozdíl, jestli střecha nebo strom, no to... nebo houba. Co je teda rozdíl? Si budem. Kámo, oni jdou po mně ty, tak Fanto si helpni, jo to je Agina. Na tom Skype je 150 lidí. Protože tam na to je Chill Moon. A taky celkem mi to byla parátopur. Nevím, já bych Moona nechtěl jako youtubera na serveru. Po mých zkušenostech. No. Kamo, tak co ty greeny?
Jo, tak dám. Kamu, není tady Mila, to je podstatný. Já budu zabíjet ty něj. A mám F1, kámo. Tak nič, ne? Ček ničím. Kdybych chtěl udělat lepší krump? Nejradši. Kolik máš žápek? Žápka. 3? No. Když ti umřeš, tak jdem pryč. Tak jdem. Já udělám lepší krumpáč. Já taky. Nebo mám vzít healera, to bude asi lepší. Kámo, tak dáme goldovej krump. Mhm. Jaha, já nemám smelt, tak já budu vypalovat, no. Všechny stačí nějakých 12 těch goldů. Mhm. Nebo já radši udělám 15, ať to můžu pospojovat. Kde je uhlí? Tady. Mám jenom F2, to by stačí jakoby ironové, no tak. Já vezmu healera. Co vole, tady slíkáš, jo, ty jdeš nějaký kit. Mhm. Já vypejkám goldy, no, tak musím počkat. Bo já ti je vytěším. Ne, já už vypaluju. Ne, kámo, já vypaluju už. Ne, už tě těžím. Mám první krum. Kámo, Efi, 2 mám. Tak tady máš 18 goldů. Už? Jo, jsem ti toto. Tak to nemusíme vypalovat. Kámo, level 19, což, no ty nepotřebuješ krump, já si udělám dobrý krump. Okej, okay, okej. Okay. Ale potřebuji 19 levelu. Kira tady ničí, koukám žlutý. Nice. To vidím na výhru, když tady není Míla. Tady není, no. Nemá bán, se podívám. Co lidi, jak jste se dneska měli? Schválně napište. Nemá. Kam to bude krumpáč nádherný. Kam 15 levelů potřebu? Ne, nepotřebu rovný. Kam mám F4. Nice. Tak to jdem zničit. Mhm. Tak ty greeny kam jdem dodělat. Já jsem se dobře, ok, Fantosy. Díky za koment. Jedinej. Má lidi, počkej, já jsem musel slabý zvuky, má lidi někdo z vás prázdniny nebo nemá tle týden, nebo ještě nejsou? Jsou už, ne? Jo, klas má. No jo vlastně, lidi má někdo z vás nebo nemá? Kamo, tak si děláš, vole? Ty jsi to stejně zjíš. Tak teď ready, kamo, a jízi. Já mám prázdný, tak to je nice. Tak si to užijte. To máte jako no, si to užijte. Kamo, to není náš? Jo, to nebyl náš. Kamo, záda! Záda! To byl nějaký nahypovaný tenhle ten. On tě zabil. Kamo, helpni mi. Počkej, počkej. Za tebou. Já nemám. Kamu, já myslím, že to byl náš ten týpek. Jo, tak já, že co to tady je, tyma. Tak to by mě naštvalo. Kamu, mě zabije. Jako, jdu. Já umřu. Kde jsi? Ber to. Manto.
Tak mi to daj. No. Dobrý. On má ten typek nějaký dobrý meč jenom. To všechno? Kamo, boty nemám, já mám. Jídlo potřebuju. No. Víc ti nedám. Kamo, tak co ten žlutej, kde? Ne, ty máš kalhoty, nebo nemáš? Já nemám na sobě, no já nemám. Tak mě dej. Já nemám kálu, tak počkej. Tak mi dej tvoje. No, no ne. Ukyre, koukej. Koukej, koukej. Tak už jeden bez kalhot. Tak jo. Ne, kamo, radši se na ně vemem. Kamo, jdem na ně. Risknem to. Mhm. Jo, počkej, já hitu do tebe celou dobu. Kamo, zdraj. Máme nějaký věci dobrý. No, tak máme nějaký dobrý věci, nemám. Jo, dobrý, tak se koupneme, nevím. Jinak víš, že si když ho koupil na Skype VIP za 100 korun, nevím. Když vyřeší takovýhle kraviny, no takový drobný. No úplný, ale úplný, kávo. Mě to třeba ani nezajímá, víš co? Co mě je potom? To je jako to samé, když já vám teď řeknu, já jsem si koupil tohle a tohle. Teď to je přece všem úplně jedno. A taky jsem si vlastně jednu věc koupil. Bude to. Přesně, zasekám. To je takový, Gine, když úkol si koupil svačinu ve škole, víš o tom? Úplně to samý. Počkej, to si můžu spojit, s náma hrát, jo, můžeš s náma hrát. Kámo, Sharpness 4, to je krása. No, já mám Sharpness 3, no. No jo, tak trapnej meč bych nechtěl, no. Mám lepší zase brnění. Můžu s náma hrát, určitě můžeš. Už vím, že ti Fantos odpovídal, ale odpovím ti ještě jednou. Kámo, tak co ty Red, ale? Koukni, jsou tři jenom, kámo. A Renko je nahoře, ale. Na střeše? Na stromě? Ne, to není Renko. Ježiš, kam jsem to skočil? Kamu, kde ten týpek je? On je mrtvej? Jo, už je mrtvej. Aha. Dobrý. To jdem zničit, ne? Jo, jdem to zničit. Takže si pojádat navěsit, co mám. Ty, ona tady je, ne. Kamu, nic moc. Jdu to zničit. Já to budu mít hned, já mám gold pickaxe. Mhm. Easy win, kamu, krása. Nice. Ne. Mě by docela zajímalo, jestli to někdo botuje teďka. Mě taky. Lidi, umíte někdo botovat? Můžete to zkusit. Já bych to chtěl jenom pomoci. Vědět. Že pokud by to šlo, bychom to řešili dál. Denní odměnu nemůžeme, škoda. Já můžu. Já můžu. Ne, ty to nebotu. Tak, no jak to pojď botovat. Ne. Jo, botuj. Já nevím, jestli to předtím vůbec fungovalo. No tak to zkus, botuj, kámo. Tak čekej. Já vím botovat, tak kámo, botuj. Tak jo, tak botuj. Pokud umíte dobře botovat, tak všichni pojďte teď botovat. Já to potřebuji zjistit. Kdo umí botovat, tak botujte. Jsem měl teď 700 ping, ale nevím, ale pak jako hned 50, ale nějak to. Ale mě to nic neudělalo. Mhm, mě taky ne, jako. No na tobě, zásek, protože to botuješ přes ten. Jo, tak. Přes komp, tak se tobě navýšil, že ti nestíhá procesor. A ty ses taky ale předtím stavil. No však právě, však já vím. Protože ti prostě nestíhá komp, když posílá ty. Nábor na help, ráno, nábor na help. Kámo, dáme probíhá. Si ty jump league. Jo, dáme. A bych pak dal ty velký miniany. Můžem, je nás tady docela celkem dost na srpnu. No právě, tak po Jump League 3. Hm.
Mě vždycky znervozňuje ten fástík, ne? Jak se připojí, jak je tam napsaný Ventos. Ty jsi odpovídal na to, nebanovat. Ty jsi odpovídal na toho toho, na toho helpera, na ten nábor na helpera v chatu. Jestli já. Jo. Okej, okay. Mě neposlouchá. Odpovídal. Blázen ten týpek. Čet, jsi to v tom chatu? Jo. Tak jsem, kámo, dneska hrál Eurotrucky, jo. No. Byla zatáčka, tak jsem předjížděl. A prostě ten týpek musel přidat, kámo. Tak já tam srazil asi čtyři traky. Takže mám, kámo, asi ban. Prý už to jde, ale ten málo píše. Takže to je prdeli. Už to jde, jako co? To jde, co jde? Chci tam botu to. No, mě to zatím nic nedělá. Mě taky, ne. To byl dobrý nápad takhle udělat. Mm-hmm, tak aspoň víme, kdo to předtím schazoval. No přesně, no lalo. Už víme, kdo to byl. No jo, tak už nám to je jasný. No jo, no. No jo, tak... Ne, to vidím lepane, jako, nevím. Tak. Kamo, ty víš, že ten Dragon CZ je někde v admin týmu? Ne. On, kámo, někde je v admin týmu normálně, on hraje Minecraft. Jo, nevěřím. No, tak nevěř. Ale nevím, na jakým serveru teda, jo, ale... Věřte, nevěřte. Ale on i Mindmove je někde v admin týmu. Jo, to vím. Taky nevím, kde. Na nějakým, kde byl Kolpan, myslím. Kolonity? Kolpan? Ale kámo, on dělá Kolonity, jo, víš, co jsem dneska zjistil? No. Že funguje server Kolonie Craft. Pak. A já myslel, že je Kolpanu. A pak mi došlo, že to je Kolonity. Lidi, co říkáte na Kolonity? Nebo jestli to vůbec je, jako nevím. Kámo, 82 lidí na streamu, děkuju moc. Ty jo, uvozovka. Škoda, že na serveru není tolik. V uvozovkách. Na Minecraftu v uvozovkách 19. Jo, přesně. Ježiš, já teď nějak padám, dobrý. Kam na tu serverovnu, servery hostujeme, nebo hlavní servery hostujeme u Hikorie. Mhm, ve sklepě. Někdy, ale někdy jo, kam, někdy to tak vypadá. Jako jo, no vypadá, no. Ale Kavas si mega přeje mít server. Jako server, jako server. No. Nemyslím jako Minecraft server. Myslím jako server, jako serverovnu. Vlastně má, no. To je no ta on, firma. On má takový malý server, no. Ale jako kámo, mě by to taky bavilo. Ale víš, nejhorší je na tom to, že s tím je pak strašně moc jako starostí, když se jo, tak vemeš. Jo, to prej baví, no, jakoby. No jo, ale pak, no ono ti to bude bavit, ale do ty doby, dokud to budeš umět vyřešit ten problém. No to je, no. Když se ti objeví něco, co nevyřešíš. Podívej se, my máme jenom Minecraft server a řešili jsme, já nevím, tady měsíc, dva měsíce, no víc, třeba 3 měsíce, jenom ty bot útoky. Mhm. A tak pak se podívej, co potom na celém tom serveru, jakože. Tohle je komplikovaný, no. Teď bych se nějak vysmál tomu týpkovi na tom YouTube, co tam jsem včera. Ale jako ten Kava stejně ho v obdivu, že to dokázali přes ten notebook udělat. Ono to není úplně jednoduchý, jak to má. Počkej, to může být vlastně to. Ne, no nevím. Není. Ne, není. Nebo je? Ne, není. Ale je musím to valenťák. Dávat... Ne, to musím dávat taky ban, on tam musel být za něj nějak asi připojený. Ne, to je valenťák, kámo. A? Tak valenťák má gamernik, má nick. Gamerovec, pak má nick Dustrock, pak má nick Fantos,
Legit Hugínek 23. Přesně tak, pak má Bobík, pak Ventos, on má Niku. Tolik, že se tady nemůžete zapamatovat. Kolpan v pátek nikde nebyl, v sobotu stále nikde, potom neděle na nějakém TS3 zprávce a dnes se najednou zase hlavní helper na střídá to hrozně. Střídá, no, tak podívejte se na mě, já jsem pořád majitel tam, kde jsem byl od začátku. Jednou jsem teda vystřídal server, to byl Mightcon, ale pořád jsem na jednom projektu. A nebo jsem žel z prdele někam do týmu. Mhm. On Mightcon? No ale ne, to byl ještě jeden server. To vlastně ještě jeden týpek, nevím, jak to jmenovalo. To nevím. Myslím, že to bylo... Ježíš, jak se to jmenovalo? Jo, Něco, ne? Počkej, já se podívám. Let's Games. Let's Games. Jo, je tam to jsem byl, no. Kámo, ten Valenťák je v zahraničí, aby si odpočnul od toho všeho. Vlastně. Valenťák to nemůže být, on je v zahraničí, kámo. Když on odpočívá. To by ho to tam nepustilo. No přesně. Jestli teda není na Slovensku. Jako takhle. Slovákům jsme to povolili, protože aby se neřeklo. Mají podobný jazyk jako my, tak domluvit se s nima dá, tak... Jsme jim to povolili, no, těm Slovákům, takže si klidně můžou přijít zahrát, ale... No, Rakousko, tak tím jsme to určitě nepovolili. Ani Němcům, protože bychom se nedomluvili. Takže pouze Slovensko, no. To je jako ještě v té podpoře se dá domluvit. Ale mě tady máme... myslím si, že... dva helpry vlastně tady máme ze Slovenska. No, aby se ani nemohli napojit na server. To by musel vyhodit, no. Ale stejně si myslím, jo. Je to jako asi můj názor, jo. No. Ale že stejně, když porovnám helpra, Čecha a Slováka, tak mně prostě přijde, že ten Slovák je lepší. A nevím proč, kam. Má víc argumentů, mě přijde. Přesně, a hlavně to... Slováci. To za prvé. A za druhý se mně líbí, jakým vojním způsobem to řešejí. Mhm, oni to řeší úplně jinak. Že oni tam mají takový pěkný slova na to řešit. No ale, no a hlavně prostě, já nevím, no. Když prostě řeší Slovák podporu, tak bych to radši s ním řešil radši, než s tím, no. Než s Čechem nějakým. Nevím proč. Je třeba blbý říct v čekárně dobrý den, jak ti můžu pomoci. To Slovák rovnou řekne, viď, nevím. Nebo ty by si řekl, dobrý den, jak ti můžu pomoci. Nevím, prostě ty Slováci, když to řeší, tak mě přijde lepší. Dobrý den, je jako... Ale mě ty to většinou vždycky vyřešej, ale když tam je Čech v podpoře, tak ten si někoho musí sehnat někde většinou. Někoho zvedení nebo tak. Nevím, prostě i u nás na serveru. Já co jsem tak viděl, nebo jsem si zapnul nějaké jinou identitu třeba někdy a šel jsem do podpory, tak mě tam řešili jeden Slovák, nebudu ho jmenovat tady, je ještě pořád v admin týmu. A fakt se mi to líbí, i těch tiketek prostě, to je takový prostě tam rozepsaný víc a úplně jiný. To jo. Kámo, ty už jsi na 65%. Aha. Alazon píše 3 tečky. Kámo, já skáču ty barevný, víš to co? To nemyslel nějak zlá, jo, aby to. Já kámo, skáču ty vlny. Ty už jsi u toho kýblu. No. Nebo teď to už jsem máš? Už jsem toho redstone, no. No tak spadni. Kámo, spad jsem kvůli tobě. Nice. Ale tak mi to jde, ty žebříky. Tak já už jsem to dal jedno. Už víš, urobil ten craft list, ne. Už mě to je jedno. Už jsem to i smazal z lobíčka. Protože nás přiběhl nějaký úplně trapný server. Nějaký kolonie craft. Hugine, kdo jiný má VPS servery a mění IP s VPS? What the fuck? Kámo, já už jsem byl na tom kýblu, jsem to mohl skočit ne, na to, ale já jsem se vrátil pro Česko a spad jsem. Jo. Česka je tam blbě udělaná. Proč však máte šancu stále, já nevím, já už tam hlasovat nebudu. Nic toho hele nemám. Kam 80 lidí zase, bylo tady teď 30. Mhm. Kam on nasadí, mega mám těch jump league, když nás tady bylo hodně ještě předtím. To líbili. To je dobře.
Ale kámo, musím udělat jednodušší mapy. Jo, ta. Protože to je fakt šílený. Jako jo, ať ta mapa tady je, ale ať jsou už nějaký servery, kde to je easy. Jo. Protože to je fakt hard. A třeba by se tak jmenovali. Kámo, já ty vole, před slimem, já skočím úplně vedle. Takovou velkou práci mi to dalo. Když ty seš teprve tam, to je úplně jednoduchý. LP boxík to taky nemůže dát. Tak neříkej, že to je jednoduchý. Ty jsi tam dal ty slime bloky. Ale já, kámo, nemůžu tu vlnu skákat. Zachlám, slime bloky jsou easy, na to jenom skočíš, že jsi tam. No, to jo. Když se teda trefíš, no, já jsem se zrovna trefil do díry. Já jsem se teda vždycky trefil. Já ne, no. Aleš neumí skákat žebříky, musíš mu to snížit. To jsem viděl na tom, na streamu, to je ten Aleš, kámo, jak jsem ti poslal ten odkaz. Jo, Jinak zítra lidi stream nebude. Ve středu taky ne. Nebo nevím teda, jo, to tady jenom tak plácám. Kámo, my už to máme, už končíme. A jo. Kámo, já mám úplně blbý věci. Já mám, jo, taky. Já mám leather. Dobrý, já mám dobrý věci nakonec. Jaká IP na server? mc.flex.games.net. Pojď frajere, jeden v jeden. Kámo, jsi dead? Pěkně. My se zabili, ne, nezabili. To nevím, to určitě ne. To určitě ne. Jaké IP flexu? mc.flex.games.net. Ty znáš Aleše? Ano, objel jsem ho na streamu. Jinak ho neznám. Čau Skelmane, tyhle, ty máš ještě moderátora. Jež blázen. Jo, Skelman. A má moderátora, to je neuvěřitelný, že jsem ho nezrušil. Jste jako dlouho nebyl, co si tím dokazuješ. To jsem tady fakt dlouho nevidím. Ale fastíku nech mě bej. Já mám tady jabka, ani ho nevyužiju, no, jsem mrtvej, no, ve spectatoru. Hele, je vůbec, já nevím, jako jo. No, nevím, co mám řešit na streamu. Jsem útněná. No, ale to bych si mutnul na TSku. Takhle. To bych musel vyjet z Minecraftu. Mhm. A teď, já tady před 118 lidma nic netajím v uvozovkách. Že mě přijde divný banovat za obcházení banu permanentním banem. Jestli není lepší to napsat hlavákovi nebo někomu, kdo má na to pravomoce a dát ten IP ban za to. Protože ty ho zabanu, ty zabaneš permanentním banem, tak on si zapne další nick a chápeš, a už tady zase na serveru. A je to furt dokol a pak je zbytečně moc banů udělaných. Jestli mě jako chápeš. Jako chápeš nějakou, mě to je jedno. Já jenom, že to je jako zbytečná práce. Ale, no, zase jedna věc je na tom zase dobrá na tomhle. Že když má víc lidí podobnou nebo stejnou IP adresu, tak chápeš, nemají ban. Protože jak vidíš, tak se to stává docela často tady v České republice. No, zatím to nespadlo, jo? Zatím to ne, no, tak to musíš zaklepat, kámo, jo. Ale. Tyva. Okej. Okay. To se to nebal. Tanker CZSK, čou tankere. Tanker. Tanker. Nemám v poslední době moc času, kámo, mi taky ne. Tady s Fantosem. Ale i tak se ho najdeme, jako no. A vždycky, najdem si i čas, najdem se i, se, my se vždycky taky najdem na TeamSpeaku. S Fantosem. Káva se teda ten na nás kašle, protože je nadovolený. Tyž já tady taky budu. Kdy? Už budu mít ty prázdniny, já. Kámo, zde nebudeš? Tak to je v prdeli teda, ne? Ale nevím, jak, na jak dlouho, asi to musím zjistit. No kámo. No, mě to taky vadí, tak. Já s tím něco udělám. Kámo, my jsme to mohli řešit přes ten týden. Řešili to bez mě. My to budeme řešit s Kavacem, no. Ale až odpoledne. Ale odpoledne.
No jo, tak on bude stejně nemocný. No. Kámo, jestli on bude mít rýmičku určitě, takže to musí vyležet. Jenže on pak bude spát, ty vole. No. Server máš přes VPS, ano, ano. Teď momentálně lidi to máme na VPSku. Máme to přeinstalovat. Máme to změněný teďka, máme změněnou IP adresu, máme tam změněných víc věcí. Tak uvidíme, kdy to spadne. Zatím to nespadlo. Přesně tak. Ty nezaťukal. Kdy spravíte Speed Builders? Hele, máme na plán roku 2020 Speed Builders. Jako, nemáme já to tam nevidím, no. Já taky ne, tak nevím, jak jsem na to tady přišel, Samueli. Kolko gigabajtů na VPSku, jestli myslíš dohromady ty VPSka, co máme, tak asi nějakých 45? Dohromady? Hmm. No, 45, 40, no kolem 45, přibližně. Všechno, co máme dohromady. Protože máme tady poměrně dost serverů. Jump League jsme teďka hráli a mně to nejde, jak tam je ta mapa blbá. To je těžký na mě. Mohli bychom ty velký, ale ty miniany teda. Můžeme, tak jdem. Jo. A já bych si chtěl, kámo, zahrát tam tu mapu, je tam. Jo, já taky. Není, kámo. Jo, já není. Jsem na jiný. Není, jo. Není? No není, no. Tak to mám vyrestartovat? Jo, jo. Jungle, ne, se jmenovala, teď nevím. No, jmenovala. No, nebyla tam. To je miniany jedna? Mhm. To lidi vyrestartujem. No, už se restartujou. Podle mě tě Minecraft omrzí a server skončí. Ale nemám to, nemáme to v plánu. Teď nás to baví. Přesně a docela dost. Mě, takhle, mě nebaví jako Minecraft, jako aby mě nějak extra bavil. Jo, ale taky. Mě baví se třeba starat o ten server, dělat tady nějaký novinky pro ty hráče. A to mě prostě baví. Kam už tam je ten server, ne? Mhm. Není tady mapa. Tak ještě dáme. Není, jo. Dám, no. Minikano? Ne, jak to ještě znovu vyrestartujeme. Ok, tak jo. Pokud se tam neobjeví. Každý měsíc nový server? To určitě ne. Teď my teďka máme server to, teď nám... Co jsme otevřeli ty flexa po druhý. No je od srpna, kámo. Jo, tak to je od srpna. Kámo, jsem na jiných miniony. Jsou tam ta mapa, je tam ta mapa nebo není? Nevím, koukni se. Je tady není. Tak znovu? No. Myslíš, že tam dneska bude? Nevím. Pamatuju si na mě asi před 6 lety nebo 8. Kámo, tak to určitě před 6 nebo 8 lety, si tě nemůžu pamatovat, když jsem na YouTube začal natáčet před 5 lety. Hele, miniany jedna je tam, kámo, je tam, kráska. Nice. Takže vout 3 teďka všichni, lidi, všichni pojďte voutovat. A Fantasy Red? Mhm. A lidi, vout 3 všichni. Povinně, ať to nemusíme znovu restartovat. Takže všichni, vout 3. Myslím to tak, že byste, byste nespravili Speed Builders. To by byl ještě víc lepší server, asi ne, Speed Builders. To ne, ne, Fantasy. To ne, to je blbý. A kde pak, že máš hostované VPS? Něco máme hostovaný na Hikorce a něco máme hostovaný na Kontábu v Německu. To ty kity zdarma. Co tak? No to určitě ne. To si VIP. Ne, no. No, my, lidi, my jsme teď prodělali strašně moc peněz, ale fakt brutálně strašně moc. My jak jsme schánili různě tu ochranu a tohle, tak jsme na tom prodělali opravdu šílenou částku peněz. Přesně tak, to jo. Takže teď si nemůžeme dovolit vám tady dávat kity ani coiny. Server jede zase znova a od srpna jede server. Kámo, jdeme na to. Nádherná, my jsme ji nevyhráli, nebo vyhráli? Jo, vyhráli tamto. Tak to i vyhrajeme znovu. No jako minule na tuhle mapu. Vyhráli? Ne, nevyhráli, jsme tak to líhli. Tak teď ji vyhrajeme. Není tady míla? Není. Zahraješ si se mnou, napojíš se, kámo, zahraješ si se mnou.
Kam stejně jsem rád, že ty flexka takhle pěkně běžej zatím. To vyplatilo. Ale to jako díky tobě. Kamo, modrej. Ježi, Ryšulko bude zase nabíhat, už. Ryšulko, ty jdi dělat soutěže. Jinak lidi na Instagramu Ryšulko, SG nebo Ryšulko, nebo jak to je, si můžete zapojit do soutěže. Kvá reklama. Už to neprobíhá. Už to není? No už se Tak už je, brzo soutěž bude, tak určitě sledujte Instagram Ryšulka. Najdete ho tam, když tam napíšete Ryšulko. Je ta. Tak určitě vám to tam vyjede, má tam svoji Minecraft postavičku. Hlavní podmínka tam, je jako follow a tak. A jsou tam poměrně často soutěže, takže... Já jsem teda třeba vyhrál. Já jsem tam taky jednou vyhrál. Jsem vyhrál to VIPčko na SGčkách, mám ho tam zase na jeden měsíc. Ale klidně, hele Ryšulko, kdyby chtěl, tak ti tam klidně můžem dát ty VIPčko tady na tomhle serveru, pokud bys chtěl. Jo, jestli jako chce. Pokud chceš soutěžit. Víš, já jsem ho mě jako zablokoval. To Samuela, kámo, který jste tady řešil Speed Builders. Ježiš, promiň Samueli, já jsem se nějak opřel o mobil. Opřel se svou mobil a zablokoval, co jo? Jo, kam, fakt. Tak to jsem ještě neslyšel. Soutěž Origo už vyhlásil a kontaktoval výherce, takže ano. Ono, ty soutěže, když se dělají, tak ono není někdy dobrý to zveřejňovat, třeba ty Instagramy nebo tak. Protože to jsou pak soukromé informace, takže někdo ty soutěže dělá tak, že jim napíše těm výhercům a takhle, no. Ale lidi, my jsme zapomněli na soutěž vyhlásit, ty si o tom víte. My jsme soutěžili na Facebooku, nikdo se o to nepřipomněl, jediný vlastně hráč, protože jinak bych to nevěděl, a to byl Advex. Jinak bych ti to nepsal. Myslím, že to Advex by to vyhrál jinak, ten tam byl jako mezi těma prvníma. Takže to ale vyhlásíme, ne snad? Jo, vyhlásíme. Tak se na to koukneme pak a co tam s tím uděláme. Zase proděláme, ach jo. No, ach jo, no. Ale tak. Jako takhle, jsme na tom líp než jo, na začátku, jako už, jo. Si myslím. Takhle, na ničem proděláme, ale na ničem ušetříme. Také to musíš brát. Ještě stále platí, keď dám ten jump, dáš mi VIP, ne, to už neplatí, to platilo včera, nebo předevčera, nebo kdy to bylo. Kamo, to jsou tak debilní enchanty. To já zapoluju, já mám ten fire. Máš dřevo? Dřevo? Že se nechce jít až tamhle, no prostě dřevo. Mám tyčky, styky. Tak tyčky. Jo, dík. Mám jich celkem dost. Kámo, nebyl teď Ryšulko modrý? Byl no, modrý, proč? No že je s náma. Tak třeba jsem to googlo, mě se to předtím nějak googlo a měl jsem ten banner na měnění toho týmu. Už je modrý. Tak to prosím Ryšulko nedělej. Prej nejsou. Kámo, koukej, kdo tady je, Míla, ale s náma. Což je podstatný. Bacha Ryšulko, abys nedostal bán na to. Já jsem tady dostal. Budeš mi na svém serveru Bed Wars, kámo, dost lidí si píše o Bed Wars, ale... Já vím, ale to si prostě můžete zahrát na SGčkách. Na Ryšulkovém serveru, v budoucím. Takže přesně tak, no. Ty já vím, to mají i na tom, ne? Ty Bed Wars mají i na Kveplay, a tam to taky podle mě jí do nehraje. Ten pledge na miniany máš z KD, jestli my, jako tyhle, co máme na serveru, tak to je z Annihilationu od Nomana. Potom jsem tam dělal něco já, s něčím mě tam pomáhal mod. A nějak se to dalo pak všechno dokupy a takže to z toho jsou vznikly tyhle miniany. A ještě někdo tam něco na tom něco dělal. Takže to je takovej source, na kterém opravdu dělal plno lidí. Takže z toho vznikly tyhle miniony. Jak čau Mote, vítám tě na streamu, ty tady zrovna seš. Čau Mote, taky tě vítám.
Pamatuji, jsem něco potřeboval jeden den, jsem ti psal Mota na Facebook. Jestli to byl tu, já nic mě neodepsal. Ale už asi nic nepotřebuju, protože už nemá nic, co to bylo. Něco na Questwell, myslím. No, tak ale to už nepotřebujeme. To už nepotřebujeme, musíme vyřešit. Uděláš Skywars? Taky to nebudem dělat. To si můžete zahrát na jiný server, kde to mají. Dredus, potržítko, čau, čau, vítám tě tady. To udělal Hryšulka. Ale Míla je s náma, já to vidím na výhru. Kam umřel jsem, Ray? No, mám tvoje věci. No. Faustík sem dá. Dobrý meč, asi ho vezmu. No to určitě. Jsem si ho vyměnil. No tak mě ho vrát. Ne? Ber nebo nic. Tak se vás ovem přes příkaz. Ne, tak vydej tam to zde. Tak dělej. Ne, tak si hodíme a já ti hodím. No tak tam. Dělej. Ne, ty a sekírku a krump. Sekírku nemám, kámo. No tak mi dej ten meč. No a ty mi hoď taky. No. Tak dělej. Dobře, jak chceš. Ty hodím, mi ho pak nedáš, vole. Dám. Tak dělej. Tak 3, 2, 1. Teď. Tak, to mi nevyšlo. Tak dělej. Ne, tak ale tak mi hoď taky. Kamu, já potřebuji hunger, ten si jaký vole vzal. No tak pojď, 3, 2. Dva. Jo. Tak co děláš, no, vole? 3, 2, 1. Ne, tu, vraď ho. Kámo, ubírám. Mílo, chceš meč? Ne. Ježi, dej mi ho, prosím. No to určitě, to je můj, vole. Ne. Ježi, dej mi ho. A, kurv. Vraď ho. Ban. Dobrý. Když mě... Kámo, Dugire, dej mi ten meč. Však jsem děl, vole, dál. Do Sharpness Sharp 2, Fire 2. Ne, Sharpness 1. Když jsem dělal, dej... Sharp 2 jsem hodil. Prosím tě, vidím, vole, na streamu, že máš ještě ten jeden. Nemám. Má, jo, to vidím na streamu. Nemám. Dělej. Kámo, nemám. Jo. Nemám. Dělej. Ježiš, já si můžu dělat nový meč. No tak... Ty b... Děkuju. To, tak kámo, tak to nebyl motův účet, jak jsme mu psali. Docela trapas. No jo. Kamu, tam je strašně moc komentářů, to nestíhám číst. Urob originální minihru score. Originální minihru tady máme. Budeš tak tam byl. Mít Egg War, že bys zahrál na tvém serveru, asi nejspíš ne. Je možné, pokud jsem dřel vlastně perma VIP, byste mi ho vrátili zpět. Postupem, jak se server měnil, jsem ho už neměl. Fantosy, můžeš se k tomu vyjádřit, pokud chceš. Mhm. Uká, počkej. No, bohužel ne, musí se ho zakoupit znova. Myslíte to na to, teda? Ano. Jo, dobře. Vlastně, nemůžeš se ho zakoupit, pardon. No jo, vlastně. Kámo, tady je cheater. To je cheater? No kámo, já mám dvě hápka, no. Teď umřu. A Giro? Kámo, tak jako... On není normální, to on mrábá. To je prdelný. A on má moje věci. Jo, tak nic, já nemám věci, už já mi to taky nebá. Ne. Tam aby ty green úplně vybanoval všechny. No. Podvodníci. Tak, kamo, jako, mám ho! Máš? Debilní vojťák nějakej! Nebo votek. Kamo, WTF, kdyby mě nezabil, tak mám prostě naše věci back. Jo. Pojď, zabij ho. On mi to ještě vracel tamten. A tamten mě zabíjel. To bych chtěl dovolit ty svý věci.
Kamo, tady jsou ty věci, vole. Jo? Já je nestíhám. Umřel jsem. Je u toho, u Nexusu. Mhm. Co tam budete mít za nové minery? Jsme jich přijali celkem dost. Teď se potřebujeme ještě nějaký aktualizovat. Oni si to vzali ty naše, hele. Míla si to asi vzal. No tak mě to Mílo, prosím tě, vrát, díky. Mílo, vrať mi věci. Moje věci chci, Mílo. Já se jdu napít, jo? Nechcem tady. Dej mi, Mílo, moje věci. Lidi, kam šel Fantos? Jsem ho neposlouchal. Napište mi lidi do chatu, kam šel Fantos. On něco říkal, že někam jde nebo co? Pojď do basecamp, Mílo, jestli mi chceš něco dát. Lidi, kam šel ten Fantos? Nikdo mi jasně odpoví. Kam jsem v basece, Mílo? Tady. Kde jsi byl? Se napít. Aha, on mě tady nikdo nemohl odpovědět, kam jsi šel, protože jsem tě neslyšel. Jo, takhle. Jo, šel se napít, okej, okej. Zbrzo jste mi to tam napsali. Teda. To teda. Jsem to řekl Becka. Mě do nás ničí. Slyším, no. Tak já tam jdu. Ty myslí to? Ten týpe. Ty prostě ránček a on tam nejde. To pozdě. Kamo, mám dalšího cheatera asi, nebo já nevím, co to bylo. Back. Někdo běží za mnou, kamo, rychle mě spektátuj. Spect on, Hugin. Ježi, já šel na někoho jinýho. Spect on. A to asi nebyl cheater, to asi ze spoda mě hitoval. Agiro, helpni mi. Když někdo nejde za tebou. A kam, tak kam se ztratil ten typ? Kámo, mě se to nezdálo, za mnou fakt nikdo šel. Modrej byl. Jo, z toho hrabe, ne? Ne. kámo, on zůstal v Emerald dole. On je u nás někdo u Nexusu, všem to je jedno, celému našemu týmu. What the f- však to nebyl hacker. Ty ho nepoznáš koho? Já nevím, kdo to byl. On je hitoval ze spoda, jsem říkal, tak. No je to reklama, to. PvP, nevím, co to je, ale. Taky nevím, co to je. To je nějaký ticho, Hugine. Proč nemluvíš? Netuším. Soustředím se. Máš nějaký věci pro mě? Nemám. Tak sežeň, prosím. Pokud narazíš na milion hackerů, tak stačí se vytvořit
Tyka nebo zajít do podpory za Alprem. To je co týpek, kámo. Ten je najetej, kámo, jak. Ty, obávám se, že tam narazím. Ale všude jsou cheatři, ale s tím nic neuděláme. Já se obávám, že narazím na lidi, co útočí na servery. Plus jedna. Kámo mě zabil. Ten hitblocking. Jak je to možný? Protože jsem se nechal zabít. Můžeš dostat buildra, můžeš mu odpovědět, Fantosy. Dobře, já ti odpovím. Naprosto jednoduše. Nábor na buildry momentálně probíhá. Můžeš se ho vyplnit. Odkaz najdeš na našem kopanu. Tak kdo má moje věci, Agido? Tom builder na SGčko. Nás tady někdo trolí, hele. Kdo tě trolí? Ten týpek, ten Samuel. Já tady budu těžit diamanty. Valenťák, jinak je v chat zabanoval. Předtím. Ne? Tak teď se chová racionálně, nemám důvod banu. No on se bude preušovat normálně. Kámo, máme tady 240 lidí na stream, všichni vás tady vítám. Všichni vás tady vítám, v uvozovkách. V uvozovkách. Nová hláška, tyjo. Teď reugine, teď nebo tvojou server, ale tvůj stream. Ale to je pravda, kámo. Kámo, umřel jsem. Ale to dřív nebylo, vej, že takhle jsi mohl nabotovat. Nebylo, no. Aspoň budu mít views. Budu mít... Já už mám, kámo, milion views, to víš? A, to je mega hodně. Budu mít 1 200 000, si myslím. Nebo 1 100 000 už mám dojem. Trost, jako no. Pak jsi byl první v trendech. Byl no. Tolik práce mě to dalo. Vozovka. Vozovka. Už 300 lidí. Ty jo. Že bysme dali 1000 dneska. Kámo, můj rekord je 1700 na jednom bagnutým streamu, kde byly asi taky nějaký boti a ten stream má, myslím si, že měl nějaký 30 000 views. To je jako masakr. To byl jako asi můj úplně rekord, ale s tím, že se to baglo. Někdo nás ničí. Když jsi byl v trendy, nevím, 2 roky to je. Kámo, 400 lidí. Ty kráso. Uvozovka. Máš dobrého healera, díky moc. Šalajky by to chtělo. Aby těch 450 lidí dalo. Kamo, rypík se dát pěkně. Nice.
Nikdo stream botuje, fakt. Jo, tak to mě nevadí. Ten stream neseká, tak co? Určitě, když někdo botuje Minecraft. Mm-hmm. Doufám, že už botovat nebudou, snad už to no. půjde. Tak jak má. Jako jo, no, to je. Pojď, fejků, dík. Proč ten Agira nerašuje? Nevím. Když má věci. Třeba Greeny by úplně easy vypnul. Ty nemají věci. Už to lidi něco do chatu. Takový klidnej chat tady. No, to jo. Na to, že tady je 300 lidí v uvozovkách. Kde jsi? U Green, ale ničím, snažím se. Ti pomoct. Jsou tady. Já nevím, proč Agira to nerašne. No, by mi teď dělal to. Meč. No jo, tak ale jí to může rašnout v pohodě. Týpek zdrhá, ne? Vidíte, protože oni jsou bez věcí. No konečně. Bych si vzal ten full iron. Ne. Ještě lidi, aha. Teda blue. No, tak to dáme, ty jsou dva. Jo. Tak dám. Já potřebuji jídlo, nemáš? Mám. Kde jsou blue vlevo? No, jo. Tady. To jsou jala, no. Mohl bych zde propagat moji soutěž o coiny, určitě ne. Tak jdu pojď ničit, nebo mi dej krumpáč. Kámo, tak ty nás tady necháš ničit dřevěnýma těma, jo? Už ničte. Kamo, to je rychlost. Co mě nejvíc byly miniany s Rishulkem, jak jsme měli ty FI5 na goldu. Mhm. To jo, sám. Kamo, easy win. Krása. Krásná hra. Někdo nás ničí. Ale nestih. Nice, krása. Pěkná hra. My říkali, že vyhrajeme tak jako. Přes, ale kam vyhrali jsme dneska v obě hry. Mhm. To je pěkný. To je. Že by to šlo nějakou minihru na stream vymyslet. Která by tady byla. To mě nejhorší, že u toho Questville to je jenom pro dva, chápeš? Mhm. Protože na stream docela blbý. Jako dobrá to je minihra, chápeš? Jako to.
Ale když je víc lidí, tak... No, backfa, FFA, nebo... To nechci, to je něco jako Kid Battle nebo Gun Game. To už to je máme minihry na tenhle princip. Já bych přímo nějakou minihru, jako je třeba Bed Wars nebo něco. Pozdrav Fantose od Spice.cz, určitě zdravím. Zdravím. Míla určitě ne, Míla, však ty to tady budeš kupovat za pár dní, jsi říkal, nebo co? Jsme se domlouvali, že budeš majitel. Tak určitě Míla, ne, jo. Vždyť Míla... No, tak no, ukončil spolupráci. No tak to klidně můžeš, vždyť Míla bude vlastník tohohle serveru. To už jsme přece řešili asi před měsícem. A jo, vlastně, a jo. Jeďte. To je spolumajitel, jenom má perma vypíko, aby neflexil, víš co? To... Jinak Mílo, říkal jsem na jednom streamu, nevím, jestli jsi tady byl. Že bych tě někdy chtěl pozvat do streamu, až budeš mikrofon. A chtěl bych si s tebou zahrát miniony. Jump League a ještě něco. Protože... On má ale mikrofon a pěkně mu šumí. Už má mikrofon? No myslím, že jo. Ale minule on... mluvil. No ale on neměl mikrofon jednu dobu. Jsem tak před týdnem mluvil. No tak jestli už má, to je nice, tak ho pozvem do streamu. To je jedno, že šumí. Tak kámo, toho nechceš slyšet. Já proč? Jsem se ho musel mutnout. To si děláš jako prdel ze mě. Ty jsi ho mutnul na TSku. Ano. A co si dovoluješ, kam teď to je? Kámo, on to měl, budoucí majitel tohle projektu. Na 100 decibelů, kámo. Mílo, zajdi na TSko po streamu, já si tě chci jenom poslechnout. Zapni tam to, jak jsi to pouštěl mě, ten zvuk. Já si tě jenom poslechnu. OK, tak po streamu dojdi na TSko. Ale mám jít na ten Gravoid ještě ohodnotit. Tak tam nejdu. Tak ne? Já taky ne. Když ty ne, tak já taky ne. A proč ne? Nevím, nemám VPNku. Já taky ne. Ne, jdem tam, já se jich nebojím. To budou tak. Nějaký takový ty. Sleva na všechny druhý VIP, vidíš kámo, tam mají slevy, tam jdem, ne? No tak jo, no. Tady no, i Flex tam kámo, nějaký týpek Flex, co tady má. Ale já nevím heslo. Není tam Valentia Valentínu. Podívám se, já? Majte. No tak to nejdu. Kámo, mám VIP, již brzy nová minira. Kámo, ty je pěkný server. Ne, já nevím, počkej, výběr serveru. Já nevím. Já si to musím pořádně prohlídnout, kámo. Tak já si budu koukat na stream. Ne, pojď taky. Ne, já nejdu, kámo. Pojď. Ne, fakt ne. Valenťák tady není, vole. No tak já se kouknu. Víte, na ní nevíš, že to funguje. Kámo, ale fakt je docela pěkný ten server. Jo. Takový Flex Games V2. V uvozovkách. Mhm. Zajímavý. Tohle nechci hrát, dobryč mám, Get Down, nevím, Miniony, Jump League, Gun tak Game. Tak já tam jdu. Takový podobný, takový Flex KV2. Jaká je IP adresa? Coming soon. Cože? Jaká je IP adresa? Gravoid.eu. Gravoid. My jsme lepší. My máme domenu.net. To je jedna z nejdražších domen. A to si můžeme dovolit jenom my. Mhm. Kámo, proto nevím. Proto jsme Flex. Přesně tak. Kámo, musím se podívat, kdy se platí vůbec. Ani nevím. Víglek, co se je, kámo, Víglegu, jestli jsi ty, tak tě tady zdravím. Čus, kámo. To nezjistím, jestli to seš ty. Snad jo. Jo, jsem to. To neříkám tobě, ale to jo. Říkám tomu Víglegovi. Kámo, já jsem se lek, že máš vedení a on to je fástík potržítko. No to tak vypadá, kámo. Kámo, mega to tak vypadá. Kámo, fástík potržítko, není to ten náš helper? Dave, ale? Byl, no, byl. Kámo. Vyhozený, ale. Myslím. Tak jako, ale podívejte se na to, jako jo. Tady týpek je u nás zkušební helper. A on se na nás úplně vysere. A jde někam úplně do neznám a teď dostane vedení. Ten tak vypadá jak Flex Games. To jako, no kámo, mega to vypadá jak Flex Games. Mega kopírujou. Je vidět, že tam inspirujou se jak blázni. To si píš, že to jsem já, kámo, tak ti tady zdravím. Kámo, Víglek přišel, ty ho stejně neznáš asi, co? Ne, neznám. Ten kámo dělal mě weby a nastavoval celý Huginkraft, kámo. Mega týpek. No, my zrovna teď budeme dělat nový web, tak klidně přijď. Kámo, Víglegu, ale to bys mohl udělat na web. Ty jsi měl pěkný weby, kámo. Zpamatuju. Kámo, co se zase děje, ty vole, já padám do voidu, hele. Kámo, pojď za mnou, Fantosy.
Za tebou. No. Tady jsem šel někam dozadu. A jsem začal padat do voidu. Okej. Okay. Čili, kde to bylo? Tady jsem skočil. Ne, nevím, kde to bylo. Někde mě to portalo do voidu. To je dobrý. No, jsem u tebe. Jo, tady kam klik je na to. Já vidím, co jsem už viděl. Okej, okay, no tak škoda, tak zdravím tě tady. Výglebu. Ten megatýpek. To je kámo 4 roky, co jsme, no, asi míň, co jsme se bavili na TSku. Myslím, že jsme se bavili na TSku. A já jsem byl u tebe jednou někde na streamu, mám dojem. Na Twitchi nebo někde jsem tě objevil. Nebo jestli na YouTube, nevím. Fantasy, ty máš 300 odběrů, ne? Jo, mám, skoro. A Fantas má mega dobrý video. Jo, kámo, mám ho tam furt. Z Game Teamu, nebo odkud. Jo, jo. Kámo, si pamatuju, jak se na tom reagoval, když bylo 100 lidí na stream, kámo. Fakt? Časy. Jo, jo. To ani nevím. Tak jdem reagovat znovu. Za 100 lidí. Teď bude do vteřiny, kámo. No, to. Lidi, za 500 lidí. Budeme reagovat na Fantasovo video. A já ho mám soukromých, myslím. Nemá. Jo, kámo, já ho mám soukromý. Tak mi ho pošleš. Kámo, jdeme na Flex, jdeme na pořádný server, kde se musíme přihlašovat. Kámo, chci ukázat heslo teda, jako jo. Já taky ne, já mám pěkně dlouhý, já tady budu tak půl minuty. Tady budu, kámo, no když tady budeš půl minuty psát heslo, tak ti no. To kikne. Kámo, já ho uhodna poprvé, pěkně. Ještě ne. Lidi, tady je takhle reklama, v uvozovkách. Nábor hledáme helpry a buildry, takže takovej inzerát. Já ho napsal blbě. Inzerát tady na lobby máme, takže určitě žádejte, jestli máte odkazy dole. Krásný inzerát, ne? To jsem vytvářel. Já už vím, co se tam píš. Já už to teda pro dnešek ukončím. Kámo, tenhle skin, to jsou takový ty old skiny. Kámo, ty sluchátka. Tady, ten týpek. Tady vzadu. No, já jsem tady. Tady ten červený. To jsou takový ty mega old skiny. Jo. Jsem měl taky. Jo, já taky, no. To byl trapas. Kámo, já nechápu, jak si v dnešní době mě nemůže dát takovej skin. No. To už se vůbec nenosí. Nenosí. No dobrý lidi. Kupi, co máme, bej. No kámo, máme ale. Lidi, čete na YouTube. Vohodnoťte naše skiny. Já myslím jako, že to je fakt pěkný. Jo, já jo, taky. Jako jo. Myslím si, že by se i ten helper tým měl nějak ustrojit. No, to teda. Na takovýmhle kvalitním serveru v admin týmu. Jak do košile, vej. Přesně, jak takový. No koukni se na Agidu, to je nějaký no. Pirát. Hnusný, hele ti. Hele, Fortnite, radím ti napsal hnusný. Víš co, radíme, jdi si hrát Fortnite a táhni odsaď z tohle streamu. Jdi zapnout Fortnite. Kámo, ty jsi taky hrál Fortnite Fantasy, ne? Jen s Kubixem snad jedno. A pak se odinstaloval, doufám. Jo. Dělal jsi dobře, hele. Já jsem to hrál a jako jen tak, že jako jsem si to chtěl zkusit, ale nikdy. Kámo, jako koukni se na toho I Am Voják 2. Tam má, vole, koukej na to, co má na ty žlutý ty mikině. To jako fakt trapa. Ale Míla napsal 5 z 10, Míla, jak se podívej na svůj skin a pak něco říkej. No, takový stále z internetu. Ale kámo, tenhle týpek má. Kámo, tenhle týpek má FG, tohle je náš helper. A jo. Tak ale, lidi, tohle, to je frér. To si zaslouží like. Tohle si zaslouží like. Tohle jako, tohle si zaslouží i pochvalu u hlavního helpera. Takhle si dát logo pěkně na záda. To nikdo tady nemá. Tady máte označek, kámo, pojď se podívá. Kráš. Tady na... Kámo, no jo. Kámo. To... Ale tak jako tohle, to teda musíme nějak řešit. Tohle nemůžeme nechat. Musíme řešit. Jako, hele, a koukni se na tuhle kačenu, nebo co to je. Čo, rype. Hlavně, že má helmu, vole. A zástěru. A mi se líbí náhodou tenhle skin, to je dobrý. Jak nějaký kačer, no. Hlavně, že má helmu. Dobrý, už to ukončíme. Ok. Tak tady vedle toho kačera. Takže pokud se vám stream líbil, dejte like, kam všichni v brejlích úplně najetý. No, jako jo. A uvidíme se teda někdy příště u dalšího streamu, nejspíš ve čtvrtek. Možná ve středu, nevím, ale asi ve čtvrtek spíš.
Možná zase s Fantosem. Pokud bude mít zájem. Mhm. Ale lidi určitě tady hrajte na Flex Games. Budeme rádi, když uděláte nějakou propagaci pro nás. Třeba na nějakého youtubera sem pozvete. I klidně Helper Team by mohl. Máme to, my to máme jako vedení fakt hodně teďka. A máme toho v plánu opravdu teďka mega hodně. Takže snad se nám všechno vydaří, Fantosy, co chceme pro hráče udělat. A můžete navštívit náš TeamSpeak, náš web nebo náš infopanel. Ale u infopanelu nevím teďka 100% jestli funguje, tam byl nějaký problém, mám dojem. Tak když tak na e-mail, dočasně. Kdyby to nefungovalo, já vám ho tam pošlu. Jsem strašně rád, že za celý dnešní stream ani jednou nespadl server. A doufám, že jsme to vyřešili. To taky doufám. Tak jo, pokud se vám stream líbil, dejte like, popřípadě odběra. Budu se na vás těšit teda asi ve čtvrtek na dalším streamu. Čus. Mějte se hezky, ahoj.